Karle, to je záznam, ty vole. Otočíme, Karle, nebo ne? No samozřejmě, to přijde. Pojď, Matěj, pojď, Matěj! Super, Matěj, Matěj! Mataj! Pojď Matěj! Jo, hezký, hezký! Budeš mít metu, meta dobrá! Dobře! Meta dobrá! Dobře, Matěj! Pojď! Pojď, Matěj! Vyhaží! Mates! Pro tým, Honzo! Dobře! Jo! Pojď, Honzo! Zpátky, vole! Kurva!